Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Lords of the Fallen kompletního průchodu 100% českého národu. Já si tady natáhnu správnou postavu. Co se hře přes příliš nechce? Co jsem klikl na load game, tak neděje vůbec nic. Prapodivné. Ah, už ano. Na podruhé. Tak, tady máme naší postavu. Udělám ještě jednu věc. Ne, nebude potřeba. Tak. Jenom. Byl opět patch. Rychle zkontroluju. Všechno to vypadá v pořádku. Můžete si všimnout jedné malé novinky. Posunul jsem tady kameru doleva, protože vpravo je vidět loot. Já vím, trvalo to prostě 15 epizod, ale je lepší se toho nakonec dočkat, nežli vůbec. Tak, dáme upgrade charakter. Furt ještě vitality, 35. Tak. Já se podívám jenom teď, si nepamatuju, zda jsem byl nahoře v poslední epizodě, což poznám jednoduše. Oho, všechny věci to ukazuje jako, no, patch funguje zase správně, koukám, takže všechny věci, ačkoliv vlastně vidíte, že je nemůžu používat, nebo nebudu mít ten správný výsledek, tak se ukazují, jako že jsou v pohodě. A já jsem se chtěl podívat, zda jsme nahoře sebrali Duty's Chime v poslední epizodě. A tady, takže sebrali, ano. Tak, to znamená, že nemusíme opatrovat, no vlastně musíme, protože tam potřebujeme trošičku vyčistit, ať tam po nás nestřílí týpek. Moment. Aha, to máme stále čisté. Dobře. Kam nás to teda ale v tom případě vede? A tady bude Reaper, že? Jsem byl v animaci pití furt. O bože. Protože trvá 3 hodiny. No nic, to je efektivní začátek epizody. Ale nikdy se nedá svítit. No tak ta přibyde jedna lampa za nás. My zabijeme tady, jo, teďkon teda musím nahoru, já se tady vyčistil. Protože tam by nám vadil Archer. Tak, jelikož jsme si dali level, tak já si nebudu běhat ani pro ty tvoje souly, nemá to nějaký velký smysl. A jdeme tady rovnou do kuchyně. Tady v kuchyni pozor, a bývá tady Mimi. Hnedku naproti nám Marcher, tak o toho se postaráme. A už ho vidím, jo? Už vidím toho Mimika tam přímo před sebou. On tady bývá různě, takže nespolíhejte na to, že bude ve stejném místě. Nahoře jeden Archer ještě. Tak, tady mrtvola. Hodíme ji dolů. Tak.
Tak, tady je. Jo, pozor na to, opravdu je různě v té místnosti, nemusí být tady, takže... Někdy umístěný tady, někdy býval tady. Jindy zas tady přímo u schodu, takže je to opravdu... Tak nějak náhodné. Tak, proběhneme nahoru, tohle si otevřeme déle. My nicméně tady půjdeme do umbrálu. Stáhneme si tady plošinu. Vpravo budeme mít kástera. Dáme se doleva, tady si pustíme tu stigmu. Odklikám, pardon. Zvětším si a odklikám si poznámky. Tak to máme všechno v pořádku. Splněno, splněno, splněno. Stigma. Tak, dáme se tamhle doleva, tam bude pupek a v něm Accusing Spirit. Že vytáhneme pupek. Accusing Spirit, to si myslím, že je throwable. A ne, a přitom throwable to ukazuje správně, ale jo. OK, tak tady to ukazuje zbraně, které nemůžeme používat. OK. Ale přímo v inventáři už je to OK. No dobré, tak jo. A ano, je to throwable, jo. Tak, jdeme dál. Tak, stigmu jsme dostali, jdeme za toho mága, tady si přitáhneme plošinu. Tak, zpátky přitáhneme na druhou stranu, nahoře budeme mít gargoily a u nich dvakrát vestige mod. Takže připravit cast. Tyhle ty mrzáci, co nedostanou nikdy stagger od ničeho prostě. Ale zároveň mají attack speed takový, že by se z nich chtělo zvracet, to je něco neuvěřitelného. Tak, pokračujeme dál. Cestu zkusit trošku vyčistíme a tady dáme embark from umbral. Tak, v jednom z pečů nám absolutně zničili Blessed Reflections a aktuálně je snad dali do trošku použitelnější formy, takže to zkoušíme. Že oni stáli nesmysl many. On to teda není tak hrozný. Skoro vančil. Jsem chtěl říct, že jelikož mi bude trvat 3 hodiny se zvednout, to bude vančil, ale nebyl. Tak, teď to tady máme pobytý, otevřeme si tyhle vrata. Ty nás vlastně odvedou do... Tady ta zkratka do té kuchyně. Teďkom přepneme do umbrálu, takže jsem se nemusel healovat.
Že umbrál by nás samozřejmě dal full vidr. Ante Diluvian Chisel, to chceme a hned tady embarknou umbral. Že to je samozřejmě, v tuhle chvíli si myslím, že třetí už a poslední upgrade na naší lampu, takže je tam za to trofej. Tak, vezmeme to tady do té místnosti, tady budeme mít granát. Když máš ty enemáky takhle mezi nějakýma překážkama, dej si tam ten režim, kdy tu zbraň držíš v obou rukách, když je to takhle short sword, tak nemáš collision systém. Tak, tady se dáme doleva. Tady je stigma, ale zatím ji ještě nech. Zatím ještě nech odpočívat, mám tady jenom loot. Twisted bolts. Který tady nemám napsaný, hlupák, poznámkách, takže budu se dopsat. Takže uvidíme, jestli poznámky zveřejním, nebo ne. Jenom si vymlátíme tuhle místnost. Právě může být dost divoká, když na to přijde. No a tahle, ty si ji představ. V momentě, kdy tady jdeš ještě do umbrálu. A je tady toho ještě mnohem víc. Tak, půjdu sem nahoru. A FPS jako hodně trpí, hej. Nevím, co se stalo s pečem, ale hodně trpí teda. To tady jenom ukážu, jo, to je druhá vlastně strana. Jste se nebáli, že jste o něco přišli. Tak, necháme to tady bejt. Ne, nenecháme. Tak. Teď je ten správný čas. Doběhneme k té stigmě. Pustíme ji. Tohle byl random drop. Tak, doběhneme zase sem. Teď si to tady nahoře můžeme jenom ukázat. Tohle je zkratka, kterou si otevřeme za nedlouho z druhé strany. A tu cestu se taktéž dostaneme ale odinut. My půjdeme tady skrz tuhle tajnou zeď. Tady se vezmeme Heavenly Vile. Dostali jsme Umbral Scouring, to znamená, že se dole dokončila ta naše stigma, co jsme tam pustili. A tady pustíme další. Vezmeme to tady ven. A polešení. A dostaneme další Umbral Scouring. A tady máme Inner Serpent Pendant. Tak, vyběhneme na balkónek. Mirror of Protection a ven z umbrálu. Šup. Tak, poznámečky dál. Jenom něco málo k Inner Serpent Pendantu. Dodging Reloads your Crossbow, což může být docela zajímavý do některých buildů. To znamená, že jakmile uhneš, tak se ti dobije. Kuš. Tamhle je mimik. Ale nejdřív se postaráme tady o tohle. By možná byl čas jí oskoušet pořádně. Nevím, proč to vyhodilo jenom jednu. Ale on jak blokuje, tak do něj má ten Lucent Beam nějaký bonusový damage. Nevím, jak je to možný, ale je to tak de facto, to se žere z první. Tak, tady se vezme Trinity Shield a tady pozor, mimik vždy na tomhle místě. Z aktuálně tohle je pátý průchod, zatím jsem ho tady pokaždé potkal. Na stejné místě.
Tak teď si hodíme lampu, nebo nedáme umbral, ale jenom s lampou tady prolezem dál. Pozor, tady budou nějaký vojáčci. A zároveň tady bude jeden Crimson Rector, jeho štít, teda štít, pardon, celý armor bych chtěl farmnout. Je to armor s nejvyšší fyzickou obranou ve hře. Rád bych jako vyfarmil celý ten set, za prvý je pěknej. Za druhý má největší fyzickou obranu. Tak, projdeme tady, nebo respektive projdeme, otevřeme si branku jenom. Použiju nějaký ten Briostone pair. Proběhneme tady kolem žebříku. Pup, ten skopneme dolů. A teď záleží čistě na vás. Jo, tamhle jsme umřeli předtím na začátku té epizodky na toho. No. Na Reapera. Vylepšenýho, takže tam případně ty můžeš tu jednou restnout. A tady takhle teď vlastně v tuhle chvíli máme teda zkratku od tý vestige, od toho vestige tamhle, aby jsme probíhali sem a tak dál. Tak, tady budeme mít otíka. Já mu říkám otík, jo, on je to Holy Bulwark. A já mu říkám otík, protože první boss, vlastně takový ten testovací ve hře, je tenhle ten nemák a je to Holy Bulwark Otto. Je proto je to otík. Tak, teďkon tady projdeme, tady jsou ty animáci, který nám nevadějí, nic nám nedělají. Nad náma je žebřík, ten si pak otevřeme jako zkratku. Tak, k archerům vždycky se vyplatí s tím štítem do výsek. A jdeme dál. Za tím mříže tady, jak jste viděli, tam se teďkon dostat nemůžem. A pokračujeme dál, v dalším místečku budeme mít. Budeme mít zase Crimson Rectora. Jednoho a s ním dva Archery, takže. Moc bych si přál, aby z něj padaly ty itemy, ale já si to pofarmím nějaký epizod, před nějakou epizodou v offlineu. Nebudu s tím samozřejmě prudit tady. A kdo se ten Briostone Trio tentokrát, no už nám docházejí, já si pak nějaký pokoupím. Já to docela doporučuju, má to jednoduchý takový důvod. Myslím si, že je docela fajn mít něco na takovýhle ty malý healy, kdy neplejtováš lahev. Tak, zase tohle pak otevřeme z druhé strany samozřejmě. Tady by se vlastně ten set dal asi dobře farmy, protože tady máme relativně blízko od sebe tři, mohlo by se to obíhat. Tak, tady za chvilku půjdeme dolů, ale tady je taková, je vyloženě příjemný prostor, takže já si ho vyřeším nejdřív. Nejdřív jako následovně. Tak ale. Tak tady budeme mít šípy, Radiant Arrows.
teďkon zaběhneme zpátky a tady tímhle zábradlím projdeme. A jdeme dolů, tam budeme mít jenom stigmu. Není tam žádný důležitý loot, ale samozřejmě všechny stigmy jsou na trofej, takže. Takže dobré to. By určitě úplně člověka svádilo, že tam bude nějaký drop, no. Jako tam bude nějaký pupkáč a tam přilepenej. Že tam bude nějaký drop. Ale není. No, každopádně musíme do umbrálu. A použijeme stigmu. Suppose we should get back before someone catches on. How can time pass so quickly, eh? I know. Before you go. A běžíme nahoru. A běžíme sem. Dogové jdou nádherně dolů tím Lucent Beamem. Oni mají armor. Což pro ně dělá blob. Jaj. No a tento richtuje hrozným způsobem. Ten blob. Nevím proč to tak je, ale je to tak. Máme docela čas, takže uděláme jednu věc. Já se je tady pobiju, jenom kvůli jako vigoru, myslím si, že je z nich fajnový vigor, tak proč ne? Je zajímavý, že to oko prostě ne a netrefit. Tak, tady máme mimika, pozor na to. Pozbírat. Vidíš, že jsme dostali tumul, takže se vyplatil zabít pan Bramburek. Těžko okomentovat teď ten target systém. Tak jdeme nahoru. A tady si postavíme vestige. To je takový skvělý záchytný bod týhle celý lokace. Že tady k tomu není moc co dodávat. Ale než půjdeme dál, tak se běhneme ještě místnost za to. Animated Vigor School. Otevřeme tyhle vrata. A tady máme Ring of Shelter. A teď budeme moc restnout. Tak, dáme ten rest. Máme menu v epizodě 24, tak to uděláme trošičku jinak, než byl původní plán. Dojedeme dolů, dáme bose v téhle aréje a... No uvidíme, jak to stihneme, o to jak jde. Já se jenom napiju, pardon. Interagujeme, dáme upgrade charakter.
pojedu tam te 40 vitality, pak něco málo Radiance. A pak je pro nás důležitý jet Inferno na 20, kvůli zbraní, kterou jednou budeme chtít. Tak, ještě zaběhneme jednou tady dolů. A tady rozbijeme tenhle a tady projedeme skrz. Použijeme páku na výtah. Dále budeme mít quest item. Mě to schodilo dolů, tohle, jak se otevřou ty dveře v mance. Sjedeme dolů, tam nás bude čekat Holy Bulwark, to je zase ten velký pán s tím Morning Starem obřím. Za ním otevřeme jenom zkratku. A je do první lokace, tady je další Crimson Rector, tady by se dali docela farmit, tady bylo vlastně 4 tady. Sem. A tady si otevřeme vrata. A dole se bereme ten item, tam bude Damaged Standard, což je na questovou linku se Stomundem. Tak a zpátky nahoru. Můžeš, jestli chceš použít Vestige mod, ale jak už to máme čistý, tak já to zvládnu, takže mě to je takhle. Proběhneme, jdeme zpátky na Vestige. To byla škoda. Dám si tady rest. A teďkom půjdeme celá kousíček tady hore. Zabijeme pána, ale uděláme to takhle, nahodíme si Umbral. Pak ho zabijeme, už se na něj hilneme. Tyhle dveře teď nemůžeme otevřít, z druhé strany následně, to bude fungovat jako zkratka, skopneme tady žebří. A jdeme na tenhle umbrálovej žebřík nahoru. Následující části tady budeme mít teď jednoho Withered Mága a Reapera. Nečekal, že jednou Perry ho takhle zlikviduje. Přímě. Tak, tohle je random drop z toho Withered Mága. Tak, pokračujeme nahoru. První odbočkou doleva, pak sem budeme muset ještě jednou, to bohužel tak postavené, že to nedáš tady na jeden tak, smysluplně, nebo nějak hezky. Tak doběhneme sem, tady si vezmeme kupkáče, Enhanced Umbral Barrower, tady jakoby dolů a ještě jednou dolů. Mana Stone Cluster, Ammunition Satchel. Tady se skočíme a otevřeme si tu zkratku. Tak.
Tady teď nejdem. A i naše cesta bude déle. My jdeme znovu zpět a znovu na ten umbrálový žebřík. No, dread, to znamená ten timer na tom... Oku umbrálovým světě nemáme nějak vysoký, to je ta bílá, to bílý kolečko, který obtesává nebo objíždí pomalu to kolo, jakmile bude plný, tak je to špatně, že jo. A vyběhnu až nahoru. Tady zabijeme umbrál mága a jdeme nahoru a tam to bude trošku divoký, tak buď opatrný. A půjdeme tak nějak takto. Ještě toho jednoho kástra tamhle. Mílném. No tam manastum cluster. A. No. Nedám damage žádný, už jsem beamem už. Kriste, pane, to je bordelu tady. Já jsem mu chtěl schodit, ale zapomněl jsem na ty gargoily, který to tady hlídají. Já jsem měl potřebu tady ještě jeden, ale očividně ne. Ale i tak to stačilo. Tak, tady máme bednu. My budeme mít hallowed triptych. Lutík. Bum. Tady, seskoči dolů. Zaběhneš sem. Ne! To už si ta hra dělá ze mě prděl normálně. Tak, to proběhneme rychle nahoru zase. A oni jdou, furt ven, a pak tě to prostě stáhne takhle. Tak, tady máme pupek, tady by měla být Enhanced Cursed Dart, tak, přesně tak. Teď teprve se skočíme dolů. Large Delarium Shard, a tady když slezete z toho žebříku, tak se vám to celé trošku povědomně propojí. Tadá! A můžete dát Emerged from Umbral. ...33 minut v této epizodě. No. Když už tady máme tak nějak pročištěný, tak já to tady buchnu rychle. Chci tady pokoukat, ale... A... Koukám prd leda. Nech je tam dost pod náma. Zejména na těch bočních stranách, takže... Tak, otevřeme si jednu zkratku. Líbí se mi, jak nic nevidíš, to je výtečný. Hlavně zas po tomhle peči teda extrémně padá FPS, každý K znamená nějaký FPS, nějaký drop.
Tak, tady prolezem, budeme tady mít large delarium shardy, nebo sem propadneme opatrovejš. Nechám potom na vás, já vám ukážu hned kon, kde to je. Takže tady, když vyběhnete nahoru, tady budeme mít Holy Bulvarka. Tady to dřevo celý, jak vidíš, to propadne. Tak, munition satchel, můžeš přeskočit, jenom pro ukázku, ať vidíš, kde jsme. Jo, nic šíleného, nic složitého. Máme další, jako velký kus odhalený. Tak, otevřeme si tuhle zkratku. Když se nás nevšim, dobře. Půjdu tady doprava, půjdu to tady. Tak už je nakopni, hodíš mu armor. Myslím si, že v late lokacích už to úplně nejde takhle dobře, ale v této ano. Tak. Briostone trio, no a teď teda můžeme tady seknout Crimson Rectora, kterýho mi nejde targetnout. Dřív než se spátoval, tak je po něm. Tak to má fungovat. Drop, žádný random drop, no nevadí. Tak tady modlící pobí. A tady máme klíč, budeme ho potřebovat hned na začátku další epizody, dámy a pánové, protože já jsem myslel, že dáme ta změna té sochy, tohle se mi hrozně líbí. No samotný ten design je jako pro mě úplně bomba, tady to teda není, nalevo to není schopný načíst textury, očividně hned vedle, jo. Zas patch je skvělej, musíme pochválit, funguje výtečně. Tak a my teda proběhneme teď na tu vestige, to znamená musíme tudy, kterou jsme si postavili. Tady přeskočíme. Šupky sem a restnu a zároveň tím ukončím tuhle epizodu. Hned na začátku příští poboucháme bose a půjdeme, já se vám hned podívám, protože epizoda 17 přesně tak. Nás bude čekat Tower of Penance začátek a zároveň začneme znatelně pracovat na progresu pro Umbral Ending. Mějte se krásně a uvidíme se v té další epizodě z Lords of the Fallen 100% důchodu a českého návodu. Naschledanou.